Své první povídky začala psát v 8 letech. Postupně napsala 10 knih, převážně s historickou tématikou, z toho 3 romány. Některé knihy, například Měšťané Štěpánovští, napsala v barokní češtině jako ukázku jazyka té doby. Napsala víc knih, než stihnou někteří autoři za celý život, a je jí teprve 15 let. Magdalena Paďhová je hostem DVTV. Dobrý den, Magdaleno. Dobrý den. Takhle zní prolog k vaší knize Měšťané Štěpánovští. Teď budu citovat. Kdybych četl něco špatně, tak mě opravíte. Jsouc puzena ušlechtilým citem k trohovému Štěpánovu, zasedla jsem a toto vyprávění napsala. Čest jest pro mne, že tím snad městu svému posloužím, neb alespoň ukáži vám jeho v podobě, jaká doposud skryta zůstávala. Je vám fakt 15? Je. Jo? Na první dobrou to na mě působí, jako kdyby to psal někdo, kdo má jako za sebou prostě jako spoustu v životě věcí prostě a usoudil, že bude používat tuhle krásnou češtinu. Jak se to stane, jako že teenager se dostane k tomu, že napíše knížku v takovémhle jazyce? Tak já jsem výjimka samozřejmě, ale mě ta barokní čeština hrozně fascinuje a ráda ji používám a tady jsem se opravdu vyřádila. Vy jste výjimka? Jako v jakém smyslu jste výjimka? No i vlastně v tom psaní, protože vzhledem k tomu, že je mi 15, tak málo lidí v tomhle věku takhle píše a už vůbec ne barokní češtinou. Aha. Vy jste skončila základní školu a půjdete teď na střední. Mm-hmm. Jak to brali jako vaši spolužáci na základce, to, že jste výjimka? No, oni jsou na to celkem zvyklí. Celkově lidé v mém okolí už to berou jako docela normální věc. Aha. A přesto, a teď to neberete osobně, jako nejste trošku jako, kromě toho, že sama sebe popisujete jako výjimku, nejste trochu jako exot? No, jsem, jasně. A tu češtinu barokní používáte jenom v té psané verzi, jako jak říkáte, že si užijete prostě psaní jako o trhovém Štěpánově, anebo ji používáte i v mluveném jazyce? Občas takhle, když jsem třeba psala ty Měšťany Štěpánovské, tak jsem omylem potom třeba den mluvila tou barokní češtinou, protože člověk se na to zvykne, jak tím píše, tak potom i mluví, ale jinak mluvím běžně. To znamená, že kdybyste jako se teď snažila a překlapla se do té barokní češtiny, tak byste eventuálně se mnou mohla mluvit tou starou češtinou možná, z 18. století. No, trochu jako se zadrháváním, ale nějak bych to zvládla asi. Tak já budu dávat pozor, jestli vám tam něco nepronikne. Jako chápu to správně, že je vám 15 let, knížky píšete už jako poměrně dlouhou dobu, takže jako za normálních okolností vaši spolužáci jdou hrát jako fotbal, do kavárny, no, do kina a tak dále a vyjdete domů a začnete se hrabat v historických pramenech, abyste mohli napsat další knížku. Přesně tak. Jako takhle to je. Přesně tak. No ale jako žijete i jako nějaký jako jiný život, než jenom s vašimi knihami. Jasně, tak chodím ven ráda, objevuju nová místa, ráda si zajdu i vlastně do té kavárny, ale všechno se točí ohledně těch mých knih. Všechno mě dovede inspirovat. A to by mě zajímalo. Tohle, to, co jste teď řekla, to, že vás všechno dovede inspirovat, to jsem vlastně v jednom z dřívějších rozhovorů slyšel nebo četl od vás. Jako, co to znamená? Jak můžete být v tom současném světě inspirovaná k něčemu potom, jako je historický román nebo historická vůbec knížka? Tak jasně, že ne přímo v tom moderním světě, ale když třeba procházím starou Prahu, to ráda uvádím jako příklad, protože stará Praha, to já jsem prostě milovník staré Prahy a to mě inspiruje opravdu neuvěřitelným způsobem. Ale takhle, když třeba právě procházím, ráda si vyjdu na procházku starou Prahou, třeba nejradši mám Staroměstské náměstí, tak tam je ta inspirace prostě všude. Podívám se na tenhle dům a říkám si, jo, o tom napíšu knihu. Takhle to nějak vypadá. Teď vám tam postavili Mariánský sloup, který je prostě vlastně jako ahistorická záležitost, jako v té podobě, v jaký je. To vám nenabourává trošku pohled na, na to Staroměstské náměstí? Ne, nenabourává. Musíte se do... Vlastně už asi vím odpověď, ale musíte se do psaní nutit? Ne. Jak to jako probíhá? Vy máte jako neustále chuť do toho? No, já mám obrovský elán, obrovskou motivaci. A píšete v ruce nebo na počítači? Nejdřív si vypracovávám plány, ty píšu ručně, takže třeba dejme tomu, že 100 stran popíšu ručně, což je vlastně stručný plán toho děje, rozpis postav a tak. A potom už píšu na počítači. Takže vy k tomu máte vlastně takový jako technicistní přístup, jako že si to opravdu jako naplánujete, jakým způsobem ta kostra bude, jo, a pak to jako obalíte.
Jak jste k tomuhle došla? To vám někdo jako řekl, že se to takhle, že je vhodné to takhle dělat? No, to mi právě nikdo neřekl, to je z mojí hlavy, to jsem prostě hned, jak jsem začala psát knihy, tak jsem si to takhle plánovala. V 8 letech jste napsala první jako nějaký útvar, nějakou povídku? No, já jsem vytvářela různé komiksy, povídky, ale tak to bylo samozřejmě ještě dětský, to jako ještě to nebylo historický. S historickými už jsem začala tak nějak v 11, se dá říct. A o čem byla ta v těch 8 letech ta povídka? Když si vybavím třeba nějaký z těch komiksů, tak to bylo o cestě do Chorvatska. To je fér. No a ta první v těch 11 letech, ta historická? To byla Rudá růže. A to bylo o čem? Já se totiž přiznám, že jsem od vás četl dvě věci. Tu citovanou vlastně o Trhovém Štěpánově a potom právě tu o Praze. No tak ta Rudá růže, to je to vlastně první takové menší dílko, které se dá říct, které jsem napsala. A to bylo právě v období, jsem to psala, kdy mě začala neuvěřitelně fascinovat ta historie. Takže to byl středověk, to je takové 13. století a odehrávalo se na nějakém hradě. A byly to vlastně různé příhody hradní služky. Co tomu říkali rodiče, když se u vás vlastně jako projevila tahle jako touha a zároveň i jako schopnost a úm? To já nevím, co na to říkali. Oni moc jako mi nezdělovali svoje pocity a svoje dojmy, ale určitě vnímali, že mám talent a uvědomovali si to a podporovali mě. Já vám vysvětlím, proč se na to ptám. Jako já, když jsem byl zhruba ve vašem věku, tak mi naši někdy říkali, jako přestaň si konečně číst a běž taky někdy ven. Tak by mě zajímalo, jestli vám jako třeba měli tendenci jako zakazovat psát, když něco. No, oni mi to nemusí třeba takhle, běž taky ven, to mi říkat nemusí, protože já ven opravdu chodím a ráda právě po těch památkách, po těch historických místech. Takže já to vlastně spojuju, to chození ven i s tím psaním, protože, jak říkám, tak mě to inspiruje. Kdy jste se naučila číst? No, já vlastně až v 6 letech, jako když jsem začala chodit do školy, ale už od začátku mi to šlo mnohem líp než ostatním. Aha. A jako chápu to správně, že proto, abyste mohla psát takovéhle knížky, jaké píšete, tak toho o historii musíte vědět poměrně dost. No, já různě sbírám ty materiály a ty informace, tak všechno už se mi to nějak naschromáždilo v hlavě, buď jako ty základní informace, a když potřebuju něco víc si jako zjistit, tak si koupím o tom knihu a prostě zjišťuju dál. To znamená, že pro vás vlastně jako teoretická, za 4 roky jako teoretické přijímačky někam na historii, na vysokou školu budou jako dětská hra v podstatě. Dá se to tak říct? To vám závidím. Kniha Měšťané Štěpánovští, to je ta, ze které jsem citoval na začátku, začíná větou. I léta páně 1732 právě jednou událostí z nich započíná se příběh náš, napůl pravý, napůl smyšlený. Co se tehdy stalo? Přijel do města Trhového Štěpánova Václav Boucháček. A to je ta motivace napsat knihu? No, mě inspirovala nejen ta jeho osobnost, že... Možná budete muset pro naše diváky vysvětlit, kdo byl Václav Boucháček. Byl to právní posel, takže Byřic. Mm-hmm. Vlastně, jako když bych se na to díval hodně z dálky, tak ještě pořád by to pro mě neznamenalo, jako to je taková událost, že o ní napíšu knihu. No, tak já nevím, jak mě to inspirovalo, ale já jsem tam chtěla dát i víc věcí právě do té knihy a chtěla jsem to právě spojit s tím jeho příjezdem, protože jsem si říkala, že přijede do města nový člověk, tak to se může něco stát. On tam může něco udělat, někdo může jemu něco udělat a to už je prostě námět.